pro ty, co se nebojí být jiný. Stále pravda, žádná lež, mají se mnou problém, lepší než. Kdyby neměli zájem, řeší můj vzlet a hudbu, co jsem dělala, když mi bylo jen 16 let. Proč? Už nejsem součást toho, čemu se dnes říká svět. Není mi 13, vidím lidi padat dolů, nevracej se zpět. Já tvořím hudbu z lásky, ne aby mi patřil internet. Co bylo dřív, zapomeň, neprosím o lajky ani o respekt.